Španělé nebo Polsko domácí? Španělé nebo Němci? Já bych řekl, že my, ale zřejmě Španělé. Euro vyhraje Španělsko a porazí ve finále Čechy. Německo. Euro vyhraje Španělsko, hráli jsme s nima v kvalifikaci a myslím si, že mají nejlepší tým. Bojím se, že budu fandit Holandsku a stejně to vyhraje asi Němci. No.